Nový Koleos poskytuje také rozměrný, všestranně využitelný zavazadlový prostor, který lze upravovat podle konkrétních požadavků. Přístup do zavazadlového prostoru je mimořádně snadný díky výšce nákladací hrany činící pouze 770 mm a šířce otvoru činící 1091 mm. Objem tohoto zavazadlového prostoru může dosahovat až 542 litrů. Zadní spojené sedadlo je oddělitelné na dvě části, které lze sklápět pomocí rukojeti tak, aby vznikla rovná podlaha. Zavazadlový prostor je vybaven falešnou podlahou, pod kterou se nachází několik úložných schránek. Kryt zavazadlového prostoru lze rozvinout lehkým zatažením za uvolňovací páčku a následným vysunutím. Kryt zavazadlového prostoru se snímá tak, že se uchopí oba konce a poté se posunutím jedné strany uvolní protější strana.